My si připravíme recept na šišky z hub ochucené zakysanou smetanou s křenem. Co budeme potřebovat? Směs hub, vajíčka, listovou petržovou nať, na omáčku křen, zakysanou smetanu. Vezmeme si huby, které si drobno nakrájíme. Houby vložíme do mísy, přidáme vajíčko, sekanou petrželovou nať, listovou, opepříme osolíme a přidáme šafrán. Směs pomaličku promícháme. Směs trošičku spojíme ještě s zakysanou smetanou, jenom takovou lžící. Do této směsi postupně přimícháváme hladkou mouku a vytvoříme jakési těstíčko, které budeme péci na rozpáleném másle. Mouky není potřeba moc, opravdu stačí jenom zaprášit. Z těsta rukama tvoříme malé knedlíčky, které budeme opékat na másle. Pečeme pomalu, protože tam máme to vajíce, houby jsou syrové, takže po každé straně minimálně 5 minut, takže opravdu pomalu. Než se nám knedlíčky opečou, připravíme si omáčku ze zakysané smetany a z křenu. Je to velmi jednoduché, použijeme zakysanou smetanu, křeník, trocha šafránu opět, soli, vše promícháme. Houbové placičky nebo knedlíčky se dají podávat samostatné s tou křenovou omáčkou, ale my jsme si zvolili úpravu ještě k pečenému vepřovému masu dle klasické receptury. Pánvi, v krátkosti jenom opečeme lísky šalvěje a naklíčené čočky. Tohle je opravdu už jenom při servizu, aby jsme to prohřáli. Šalvěj uvolní aroma a čočka jenom krátce skřehne. Nakonec omáčku ze zakysané smetany a dozdobíme opečenou čočkou. Pečené knedlíčky nebo placičky je velmi jednoduchá a příjemná příloha k pečenému masu.